si myslím, že slis se mi dneska docela povedla, jakože je to fakt nejvíc to glitter. Že to je nejvíc glitter slime. Schodila se kuličky. No sisters! Ahoj všichni, já jsem Vicky a tohle je Káťa a dneska to bude opakovačka našeho prvního videa Slis poslepu part 2. Tentokrát to bude takový zajímavější, protože tady máme papírky a my jsme si je vylosovali a máme tam něco jako nějaký styl slizu, který musíme udělat poslepu, což nevím, jak to dopadne, takže 3, 2, 1. Tak já mám candy shop, takže obchod se sladkostmi. A já mám bouřku, takže myslím, že to bude dobrý, protože jako, ať tam nakydem, co tam nakydem, bude to bouřka. Jdeme na to? Jo, ale nebudeme podvádět ani nebudeme jedno. Se koukat. Budeme se koukat, takže 3, 2. Na to. Pokusím se někde najít lepidlo. Tohle myslím, že do té bouřky půjde, i když jako já jenom vím, že tohle budou třpětky určitě. Tak, nějaký lepidlo tam asi dávám. By mě zajímalo, protože my tady máme víc takovýhlech věcí. Fuj, jak už tam mám vodu. Já jsem tam dala vodu. Snad jsem tam už nedala aktivátor. Já jsem si vzala asi další lepidlo, já chci mít nějaký hezký barvy, jako je třeba fialová a růžová, aby to bylo co nejvíc jakože barevný, nějaký růžový a tak. Já myslím, že jsem teď taky vzala lepidlo. Nechci zelenou, nechci moc tmavý barvy, chci víc takový třpičný. Já tam asi kydlo, já nevím, kydlo se to tam nevím. To vypadá na nějaký glitry velký, to budou ty velký glitry. Ne, tak to asi nebyly glitry. Je. To je něco strašně smrdí. No, to je to moje koření, to cítíš asi až ode mě. Já jsem to tady trochu se snažila rozfoukat. Já bych si teďkon přála, jako abych si vzala něco modrýho, nebo něco jako v takových barvách. Nejvíc cool slis. Je to snadné. Smíchej prášek a třpytky, přidej vodu, promíchej. Můžeš přidat i malé překvapení. Podívej, je to perfektní. Kombinuj různé barvy. Vyber si cool slizy pro holky i pro kluky. Já tam mám někde strašně vodu. Jo, zabolí do očí. Trochu si to. Jo. Nevím, co mám v ruce za barvu, je to nějaká... Já bych chtěla třeba modrou. Fuj! Já jsem se to snažila uklidit. Ty mi se něco sypeš! Ne, já se snažím něco uklidit, ale nevím, kde je co, takže... Já teďkon teda tady zase mám lepidlo. Tady máš barvu fialovou. Jak víš, že je fialová, když nevidíš? Ne, tuším, protože vím, že jsi říkal, že chceš fialovou. Je to jsme zatím dobrý, že si tam něco navzájem nekydáme. Takže jsme teda dostali svolení si to sundat, protože jinak bychom se tady jako asi utopili v bordelu, prej. Tak. Tohle všechno mi tam asi Káťa chtěla narvat, takže máme tady tohle, máme tady koření, máme tady asi holící pěnu, jak to vypadá, zeleno-modrý barvivo, super. Co je tohle? Bon. Ale Vicky, toho lepidla, ty pěny. Ona mi tam najvala to koření, no fuj. Ty jsi mi, to je ten sníh umělej, tohle. Já už teda mám svůj slis, teda nečekala jsem, že ho bude tolik.
Mě tam dala asi lepidlo hlavně Vicky teda, co já vím. No, tak já to nezaktivuju, že tam mám špatný lepidlo, který tam vůbec nemá co dělat. Teda já myslím, že jako když to nejde takhle zaktivovat, tak to prostě vyleju, protože rozhodně do toho nebudu kydat lepší lepidlo, aby se s tím něco stalo. O, já tam mám špatný i dobrý věci, takže mě by se to ještě zaktivovat mohlo. Kačka mi tam naházela asi vodu, protože je to takový tekutější. Naházela mi tam určitě koření, to jsem cítila, že mi tam něco toho na rukách planda, nějaký prášek, tak jsem si říkala, super, co mi tam zase hází. No ty jsi mi tam nasypala celý tady ten sníh uměle. Já nevím, Vicky, myslíš, že to můžu jako naházet rukama do tohohle slizu? Jo. Já svýmu slizu jako bouřka dávám 2 z 10 a to proto, že v bouřce je většinou zmatek a v tomhle je taky pěkný zmatek a challenge dávám 10 z 10. Jiný fair hře dávám 0 z 10. Ty jsi s tím začala určitě, protože jsem cítila ten tvůj prášek, nebo co to bylo, co jsi mi to tam házala. Když jsi mi to tam poprvé hodila, tak jsem cítila nějaký prášek, tak proto jsem ti tam hodila další věc. Já ho ještě nemám zaktivovaný, ale určitě bude dokonalý, jako vždycky. Challenge dávám určitě 10 nebo možná i 11 z 10, hodně mě to baví. Až na to, že Káťa mi tam vždycky musí házet něco. Ale nezačínej s tím! To mě vždycky naštve, že jí tam musím hodit něco jiného. Ale fakt jsem nečekala, nemusíš, že po mně kydne vodu a budu celá mokrá. Aspoň se jí teda, to je karma za to, že se jí nepovedl její sliz. To jsem si jistá, že si ji pak nemohu zaktivovat, to je karma. To jsi mi tam udělala ty, takže rozhodně si z nás neberte příklad, tohle nedělejte doma, protože ten čurbes je neuklidítelný. Asi tak. No, takže to byste asi jako neuklidili, to byste prostě si museli najmout celý hotel uklizeček a uklizečů. No, takže odebírejte, lajkujte a ahoj!